teda točí. Volantem netočí. No tak jedeme po magistrále běžkařské, kde se samozřejmě standardně autem nejezdí, že? Co na to říkáš? No paráda, mě vůbec nebolí nohy z takové velké trasy. Že? Tak doufám, že nesjedeme ze srázy. No a tam někde v dáli tedy, nevíme kde, bude naše chatička. No hlavně tady ten dělík, co je vpravo, tak v zimě je v podstatě zasněžený. Tam není. Ale tam tak jako není, že? Ale zatáčíme na to. Já zatáčím, neboj. Je super strmá cestička nahoru, ale jde to. V jedné ruce to, v druhé ruce to, ale auto máme někde tam dole, ale je to krása. Padá nám sluníčko, paráda. Studánka krásná. Tak jo, jako jí tam teda teďka habáku, že není moc do čeho nabírat. No a teďka míříme kam? Na Modrou. Teď míříme na Modrou a Modrá nás povede takhle po hřebení až tam. Až tam. Na krajské stínu. Čau Nelly, zrovna to natáčím, čověče. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu si tím svým malotraktorem, nebo jak je to. Takže vrchol Podbělka. Vrchol Podbělka. Výška 1307 metrů. Fičí a měsíc dál. Čau Kači. Jsi taky blogerka? Nejvíc. Nejvíc? Čarou pixel. Já si asi vlastně to zpátky teda někde tady prostě. Chce někdo mojí vestu? Karolinka, Nelinka. Maminka! Po mě tam ne, to jsem... Nelinka, méně než 3? Jsi méně než 3? Ne, to je srdíčko. Jsi +1, ne? Máťa. Srdíčko. A tak teď konečně pořádný tady mistr. Takže kde jsme? Počkej, já to nevidím. Kde jsme? A tady. Ježiš, to je blbý takhle přes to psát. Horolezec Bafan. Horolezec jde do uvozovek. Ne, nehýbej s tím. No tak. No ťapku, byla by to ťapka, kdyby. Tak, dobře. To ti vůbec tady nefouká. Matilky. Velmi rychle. Ale jinak dobře. A kraličák dáli. A za chviličku ho zahalí mraky. A my půjdeme taky. No, ještě
chvíli. Ještě chvíli. Pojď. No, dobře to valí. No. A za chviličku uvidíme co? Velký. Kulový. Ještě věžička, ještě tam je, už. A je po ní. Ne, pořád vykukuje. To je mazec. Ještě tam je, a už ne. Ještě zase chvíli. A dobíháme. Krásnou hřebenovkou. Žebráci. Voda! Budeš tak něco jim tam hodíme, aby neřekli teda. Cože? Prej, cípni. Bezdomovce si nepomáhají. Přesně, tady máš jídlo. A! Jídlo. to dobro. Ne, obogo to dobro. Stupej, no, můžeš. Ano. A je tam. Tak a teď se pust. Dobrý. A skok. Ještě koukám. Hop, skok, 1, 2, 3, skákej. To skočíš, to je necelý metr, to je do měkkýho, do trávy, šup. A 3, 2, 1, dobře. Tak, Nelinka. Vylezeš. Musíš kolenama. Ne, jako na rukách se vzepři. Tak, no, přesně, jak říká Kajka. Jo, no, a teď kolena. Jo, dodáš. A kolena. No, jedno kolenko a už je tam. Kolínko. Dobře. Šlápni. A huhu. A skok. Jak ne? Skáčem. Kačka. Ne, nech to tam. Ne, dobrý. To daj, Borka. Tak a koleno. Ne, dáš příště. A jdeme. Pojď, to nevadí, honem ale. Ať může být, no. No. Druhá. Neboj, jsi jenom metr nad zemí, to je úplně standard. Já se nebojím, ale já se nezvednu, jak jsou tady ty šrouby. Jo, zvedneš, jsi dobrá. No, paráda, kuk. Hlavu zpřívit a skok. Dobrý. Tady se podíváme na názornou ukázku toho, jak kůrovec řádí v Jeseníkách. No je to krása, co si budeme povídat. Ale konec konců je to zajímavé. Aspoň tady nejsou všude krásné lesy. Čas od času je tady nějaký interesantní panoráma. Sluníčko, děcka, hurá. Ty mraky teda jedou. Dobrý.
Dobrý den, kam míříte? Na výlet. A kam? Ale za 7 horami a 7 řekami. Ty jo. A kam jdete vy, holky? Na diskotéku? No jste na to oblečený. Tak jak vidíte, tak tempo se nám výrazně zpomalilo. Už je to takové, co noha nohu mine. Jedno miminko to vylítlo krásně nahoru, ostatní by ho měli následovat, ale a nic. O, kolena, kolena. Fičí, fičí. Údolí slunce. Tady mírně zataženo. Tak trošku polojasno. A jeden Milinka, účastník papa. výpravy. Co to dlabeš? Tu, to je borův. Druhý účastník výpravy. Ahoj. Je, to vypadá jak ta indická nějaká kápí, nebo mnich. Třetí účastník výpravy. Dobrý den. A další účastník výpravy, nazdar účastnice. Oj. Čau. Pátý a šestý účastník výpravy jsou skoro zde. A už je vítáme na táboře číslo 2. Hele, kdo nám to jde? Kdo? Ti, co vás hledají u toho slona. Kdože nám to jde? Já jsem to říkala. Tam je nějaký slon. Já jsem to říkala. Jdem furt dál. Až na vrch. Tam je nějaký stras. Ale taky tam viděl tu super, já jsem si... Jupi a jej! Čau. Cože? Už jsme skoro tam, děcka. Je neslyšené. Že už jsme skoro tam a hlavně super, že tam vůbec nikdo není. Tam to vůbec tady nefouká. To je samý Polák tady. Určitě. Kolik jich tady je? Jak se vám líbí ten výlet? Paráda, že? Tam taky. Krása. Co na druhé straně? Je tam taky vidět stejně jako tady krásně. Ale uděláme si 360. To jsou výhledy. Panorámata. Souboj. Musím takhle natočit, tak, aby byla po světle. No.
Taky se ti, lásko, líbí ten výhled? Čau, Kaj, co to říkáš? Hezký, ne? Máš ráda? No takový mlíko, že? Prčící, kdyby aspoň na chvilku. Nic, zase nic, už jo a už jo. Je, tady je hezký výhled. Co? Že si potřebuješ učesat na fotku. Tak to je jasné. Tak, učesat. Tak, holky, jste na řadě. Foto. Tak, připravte se. Tak už jste narafičený. Tak pořádně se narafičte. Tak. Co je, modelky? Herečky. Bravo! Další model. Jelimání. Tak už děláte modelky, jo, nebo co? Tady 3 modelky, pozor. Tak ale honem. Paparazzi. Jako víte, že jste ale tady v chráněné oblasti a že jdete mimo cestu. A kde to nějakýho máš, vůbec? Tady nikdo není, takže jako jdete sami. Holky. To bude velká pokuta teda, ale tohle. No já to dám hned. Tady nejedí. Jo. Ale není takhle to náhodou tam. Z lesa se z ničeho nic vynořila banda medvědů, turistů. První medvěd to vede, ten Nelinka. Druhý medvěd Kajka. Po magistrále míříme pomalu, ale jistě k chatě. S kraličákem po pravé straně. Teď je zrovna za stromem.
Tak jsme to dali, ne? Skvělý. Blížíme se. A Daninka jde na Kadibotku, ta je tam. No a my pokračujeme k chatě. Krásné chatičce prostřed hor, lesu, bez elektřiny, bez vody, bez ničeho. Ale nádherný. Cože co? Tak jo, tak to od toho tam 5 metrů. Však jo, to jsme hlásili. Dneska bude větší kosa. O to víc se musíte hýbat akorát. Let's go směr Slaměnka. Zvládnu dojít. Takže si můžu nazvat boty. Akorát nechci moc, protože mě budu A cesta na Slaměnku. Pohřeby. Krásně. Už jdu. Celá partaj. Nazdar. Ale počkejte na Adama, nestíhá vás. Sestup ke Slaměnce po nádherné sjezdovce. Krásně se tady lyžuje doleva, doprava, zase doleva, zase doprava. Krásný sjezd, slalom, pozor. A tady zrovna nějaký lyžaři odpočívají chvilku. Tak. A plužíme, ukažte, jak umíte plužit. A slalom, umíte slalom? Ukažte, jak jdete slalom. Tak, slalomek pořádnej. Hada. Správně, krása. Pořádný hádě. No nádhera. A pozor, tady nějaký rychlej lyžař zhora. A běžíme. Uhu. Ano, a další lyžařka. Šifrinová dojíždí do cíle. A pozor, ale vůbec nezatáčí. Normální sjezd. No a ty mraky tam dole, to je krása. Pravda. Je tady lidí, jak lidově řečeno, nasráno. Zejména ze země na sever od nás. A naše partička. Čau, lásko. A 3 lyžaři jedou ve cvičebním nějakém vláčku horizontálním. A návrat ze Slaměnky k chatě po magistrále zimně piškařské, pišní cyklo, ale krásně se nám vyčasilo. Ta panorámata. Je vám prosím vás jasno, že tam nesmíme, jo? Že tam lezeme zcela mimo stezku turistickou. Tak to teda jo.
Tak pojďte vy povolenky. Tak jste to zvládli? Nezabil se nikdo? Nezabil se nikdo? Já jsem to zabila třeba tak 3krát. Ne, 2krát. Takže konečně jsme dorazili do aut, odjíždíme, takže nefouká, neprší, je teplo, sluníčko, tak hurá do Brna, jo?